Dobrý večer. Pokud se divíte, že slyšíte úplně někoho jiného, váš předešlý informátor byl vyhozen. Nyní jsem tu, abych převzal jeho roli. Nechal mi ale pro vás ještě vzkaz, co vám mám v tuto první noc vaší šichty sdělit. Budu to tak nějak všechno citovat bez svého komentáře. Ahoj, Jacobe. Vím, proč jsi se sem upisoval. Víš, víme oba dva moc dobře, co se tady s těmito roboty děje. Proto bych ti tady nechal mi podat další informace o této nové lokaci, kam se všechno přestěhovalo. Pravděpodobně se ti to roboti budou opět pohybovat. Nic se s nima neměnilo, byly pouze přemístěny. Pravděpodobně se bude dít to, co se dělo minule. Ale s tím rozdílem, že jste jsi úplně v jiné lokaci. Dveře zde jsou opět taky neprůstřelné a velice silné. Můžeš je použít právě k sobě proti obraně. Dále pak dveře vlevo jsou opět taky odolní, s tím rozdílem, že ty levý se ale dají zamknout. Takže tam, tudy, by si měl být naprosto v pohodě. Je tu teda možné riziko, že by se dal z druhé strany ten zámek jakoby odemknout, pokud by se něco strčilo do této klíčové dírky, protože ten zámek už není stabilní. Dále pak nutno podotknout, co se týče nacházení těchto animatroniků, tak u recepce se nacházejí ti novější generace humanoidských animatroniků, myslím, že robotů, a ve skladu se nacházejí ti starší poničení. Nutno podotknout, že jediný starý animatronik, který byl právě rozebrán, měl kompletně schozen veškerý svůj kostým, veškerou svou kůži, co měl na sobě, a je čistě z něj jenom holej endoskelet, se nachází úplně v jiné části, respektive přímo pod tebou někde v místnosti. Je to sice součástí budovy, ale nedá se tam normálně tady vevnitř dostat. Je to zvenčí dostupný pouze. Každopádně je to propojeno jednou ventilační šachtou, která vede do koupelny, která je hned vedle tvé místnosti. Pravděpodobně se tudy může taky pohybovat. Radši bych to kontroloval. Kamera je tam taky umístěna. Nemusí se ničeho bát. Velkou pravděpodobností na ní bude určitě platit jako kdysi deaktivace. Šetři si ji přímo na něj a použij ji právě v koupelně. Tento deaktivační přístroj došáhne pouze po celou koupelnu, nikoliv do šachty. No. A dále už tady potom nic nevidím. To dále už tady jenom napsaný, aby si zčetřil energii, která je tu jistě omezená, ale to už nějak víš. Dobře, to by bylo všechno, já se k tomu budu nějak vyjadřovat. Zatím dobrou šichtu.
Bye.